Kámo, že tě necháš mě řídit, prosím. OK, tak pojď. Ty vole, to jsou zase otázky. Kdo má vědět, jak dlouho trvala 30letá válka? No nic, tak doufám, že aspoň na 4 to bude. Snažil jsem se vám dát ty nejlehčí otázky. Když to nezvládnete, tak jste fakt kreténi. No nic. Ten kreten zas něco mluví, kdyby raději držel hubu. Doufám, že máte vyplněné obě dvě strany. Počkat, co to říkal? Asi bych ho měl poslouchat. Říkal obě dvě strany? Obě dvě? No jo, ty vole, to mají druhou stranu. Do prdele, rychle! Rozdejte svůj test, prosím. Jo, jo, ne, moment. Ale už vypršel čas, dejte mi to. Čekej. Netykejte mi, pane Mráz. Jo, sorry, už to bude. Ne, řekl jsem, jo, ne, teď ještě chvilku! Moc se nesmějte, pane Mráz, já vám to hned opravím. Ne, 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 to nemusí být. Jo, aha, vy už to opravujete. Ježiš, vy jste fakt úplně vypatlané. To už máte asi 55, propadáte. Co s tím hodláte dělat? Jebat. Desi, co to má znamenat? Pozdní příchody, pětky, mlátí učitelku. Já ti to vysvětlím všechno. To ti seru, zmrde, beru ti kom. Ty to polož první. Nehe, ty. Nehe, ty. Zlato? Ta děvka mi to zavěsila. On ještě spí. Budu potichu, abych ho nahoru nevzbudil. Ty ještě spíš, ty hovadle, jo? No počkej. Vstavej! Vstavej, ty zmrde, už nebudeš spát! Co děláš? Budím tě! Nech to, nech mě spát! Ty vole, umíš něco, já vůbec nic. Doufám, že mi poradíš. No to víš, jo, já jsem na to úplně stejně. V hlavě nemám nic, vůbec nic! Hej, psst, co je? Máš tam něco? Nemám nic. Ty vole, teď já vidím, že tam pořád píšeš. Něco tam jít musíš, poraď mi. Jo, ale mám to všechno blbě a nech mě už. Sereš mě. Ty vole, další pětka. Jo, mám za jedna. Dívej, ha, dívej, to bylo tak easy. Ha, ha. Aha, takže za jedna, ty zmrde. Já už tady mrdám. Ne, nemrdám, já potřebuji projít. Vlevo dva rovně, pojďte, pojďte! Pojď! Dneska se na to cítím! Kde jsou? Tady jsou! Nemám naboje! Kurva, zase mrtvý! Chyba na ladi! Ne! Bože, pane bože, co to je? Ne! Co to je? Tohle jsem já prostě nepsal! Ne! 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 No bože, ne, to jsem psal já! Proč? Bože, já jsem kokot! Ty vole, ne, další pětka! 6 bodů! Hele, schválně, kolik bodů mi chybělo do 4? To vám můžu říct úplně přesně. 1 bod. What you say? That you only meant well, but 'cause you did. What you say?